Vážená proto, mé jméno je Přemek Janda, studuji na gymnáziu a jazykové škole ve Zlíně a rád bych vám teď představil svůj projekt, který se zabýval tvorbou webových stránek pro hvězdárnu Zlín. Zvolil jsem toto poněkud nestandardní zobrazení právě pro vás po roce, aby byla prezentace co nejčitelnější. Tak doufám, že se mi to povedlo. A teď už k samotné práci. Úvodu bych chtěl představit svou práci, zmínit cíle, dále bych pokračoval krátce technologickými specifikacemi, navázal bych funkcionalitami, pokračoval bych použitím webu a efektivitou a v závěru bych celou práci shrnul. Nejprve však cíle práce. Nejdůležitějším bodem byla databáze. Databáze akcí, členů, novinek a výstav. Dále je interní sekce, ve které si každý uživatel může vytvořit vlastní účet a dále si ho spravovat. Také slouží pro správce Zlínské astronomické společnosti, kde můžou přidávat členské příspěvky a podobně. Dalším důležitým bodem bylo začlenění animací, což znamená na pozadí každé webové stránky pomocí JavaScriptu, skriptovacího jazyka. A dalším bodem byla optimalizace pro jakékoliv zařízení, tak aby nezáviselo na tom, jestli si člověk prohlíží web z mobilu nebo z počítače. A jako závěrem bych chtěl zmínit také můj vlastní bod, který je můj takový vlastní vhled do těch jazyků, ve kterých jsem programoval, tak abych jim více rozuměl. Průběh práce probíhal tak, že první byla myšlenka, dále jsem si nějak rozpracoval na papír, nakreslil, jak bude stránka zhruba vypadat například, dále jsem ji naprogramoval a v závěr samozřejmě přišlo k opravování chyb. Programovací jazyky, které jsem využil, byl skriptovací jazyk PHP, který využívá databázy, což se mi velice hodilo. Dále jsem použil JavaScript pro především tvorbu animací a o grafickou stránku stránek se postaral procesor SAS, tedy kaskádové styly CSS. Použitý software je především Visual Studio Code, ve kterého jsem programoval většinu svých stránek. Dále MySQL, které se využije především pro správu databáze. A jako méně důležité je webový prohlížeč Chrome a Adobe Illustrator a Photoshop. Tohle můžete vidět snímek z prostředí, ve kterém jsem programoval. Jsou zde tři okna, které jsou rozdělené na PHP, JavaScript a CSS. A podle toho jsem také v něm pracoval. Ale teď už k samotné práci a tedy stránce, které uvidí uživatele. Úvodní strana, to je takový tak trochu rozcestník, ve kterém si každý uživatel může dále pokračovat na další stranu. Co jsem po této straně chtěl, bylo, aby byla taková specifická, něčím jiná. A proto jsem také začlenil kresby a takový trochu jiný jinou vizáž, řekněme. Nejdůležitější je však program, ve kterém si každý uživatel nebo návštěvník může zobrazit veškeré konané akce, může se je seradit a podobně. A zde prošlo nejvíce programování a tedy takovéto gro mé práce. Další akce, to po najetí a rozkliknutí na jednotlivou akci se vám zobrazí v detailu právě daná událost. Jsou zde detailní informace od kdy do kdy. Může si zde také přihlášený uživatel upravit, pokud má na to samozřejmě daná práva, tak ji upravit a podobně. Zde můžete vidět na obrázcích rozdílný pohled. Na levé straně je desktopové zařízení, zatímco na pravé straně je zařízení mobilní. Registrace a přihlášení slouží pro doposud buď nepřihlášené uživatele nebo přihlášené, kde si člověk může přihlásit k vlastnímu účtu nebo si vlastní účet vytvořit. Slouží také později pro, když se chce člověk dostat do vnitřní interní sekce a dále si upravovat vlastní účet. Na animace na pozadí jsou téměř na každé straně. Člověk si může vybrat, jestli je chce zobrazit nebo ne.
A vytvořil jsem je tedy pomocí skriptovacího jazyka JavaScript a také pomocí HTML5 prvku Canvas. Průběh spočívá v tom, že nejprve si inicializujeme objekt, dále nastavíme dimenze, což znamená například jeho poloměr, pokud se jedná o hvězdu, tak například jeho poloměr, barvu a podobně. Dále vykreslení. Zde dojde k tomu, že dáme příkaz prohlížeči, aby vykreslil na plátno, tedy canvas, právě daný obrázek. A v závěru dojde k takzvanému loopu, kdy se cykluje vykreslení a tím dochází právě k dané animaci. Tmavý režim, to je takový malý detail, kde si každý uživatel může vybrat, jestli chce světlý nebo tmavý režim. Tmavý režim je vhodný pro brouzdání například v noci a právě proto většině uživatelů bude doporučen v noci, tak aby bylo brouzdání co nejčitelnější. Zde můžete vidět rozdíl mezi světlým režimem a tedy tmavým režimem, který je lépe adaptovatelný díky červené barvě pro oči a tedy i brouzdání za noci. Searching engine, ten slouží pro vyhledávání na jakékoliv straně, pokud tedy uživatel chce. Je to buď to celoplošně na webu, anebo v interní sekci. Tyhle ty dva přístupy se trochu liší, ale nemám teďka v současnou chvíli moc času na to, abych to rozebíral. Takže pojďme dál. Zabezpečení, to je důležitá část funkcionalit mého webu. Když jsem se snažil, aby celá aplikace byla co nejlépe zabezpečená a pro uživatele vhodná a nemusel se tak bát o vlastní zabezpečení nebo ztrátu dat. Jedná se zde o například password hash, což je funkce v PHP, regulární výrazy nebo tzv. Prepare statements. Přizpůsobení. Zde jsem se zaměřil na využití pro šíři zařízení, jako jsou mobilní telefony, tablety a podobně. A také jsem se zaměřil na webové prohlížeče, tak aby nezáleželo na tom, jestli si uživatel zobrazí například na iOS nebo na Windows. Responsivita. Zde jsem se zaměřil právě na různosti rozlišení displejů. Jedná se tedy o přizpůsobení obsahu v závislosti na zařízení. Zde můžete vidět například přihlášení. Stránku jsem rozdělil na takové malé okno, které se postupně bude měnit. Zde vidíte například na počítači, jak by vypadala. Dále můžete vidět na tabletu, kdy se zúžily rámečky a také patička se uspořádala do dvou řádků. A když se podíváme na poslední, což je mobilní zařízení, tak můžete vidět, že celý obsah se zmenšil, tak aby byl pro uživatele, tedy mobilní zařízení, co nejlépe čitelný a viditelný. Na levé straně můžete vidět střípek z mého kódu, kde používám media queries, které slouží právě k úpravě a zadání parametrů pro změnu obsahu. Náročnost na prohlížeč a tedy efektivita. K tomu, abych dosáhl cíleného výsledku, jsem použil Developer Tools, které jsou v Google Chrome. Zde můžete třeba vidět, jak vypadalo využití dat předtím a potom, kdy došlo k znatelné změně. Dále můžete vidět takzvané audits, což jsou také parametrem Developer Tools. Vidíte, že po tom, co jsem upravil a zefektivnil celý web, tak se dostal do zelených čísel, což je samozřejmě velice pozitivní zpráva. A na závěr bych chtěl tak shrnout celou práci. Abych docílil kýženého výsledku, tak jsem musel splnit řadu parametrů a tyto velké znalostní okruhy, které jsem pojmenoval jako PHP, JavaScript a podobně, tak abych všemu porozuměl a dosáhl toho, čeho jsem chtěl, tak jsem musel všechny spojit a dostatečně rozšířit, abych se dostal k tomu jádru, tedy společnému všech těchto záležitostí. A na závěr tedy splněné cíle. Dokázal jsem tedy automatizovat celý web,
Není potřeba v podstatě zásahu administrátora, jenom správců z nízkoastronomické společnosti. Také je velice pohodlné správa událostí přímo z kalendáře. Další důležitým parametrem je kompatibilita, což znamená responsivita webu, webové prohlížeče a podobně. A na závěr také interní sekce, ve které si každý člověk může upravovat vlastní účet, měnit různé parametry a dále. A jako takový detail jsou animace na pozadí. Tak děkuji vám za pozornost, doufám, že se vám má prezentace líbila a budu se těšit na vaše dotazy.